Ty si každopádně během té aktivní hráčské kariéry měl docela takovej vyhraněný osobní styl a image. Byl si trochu zajímavý, naušnicí třeba, řetízkama, případně účesama a tak. Bylo to něco, co tě hodně bavilo v tu dobu? Tak mě to ani tak nepřišlo, protože přece jenom hodně kluků to mělo taky vlastně dlouhý vlasy. Říkali jsme tomu ještěrky nebo záslonky. A prostě bavilo nás to samozřejmě. Já jsem měl hrát i náušnici v uchu, protože jsem líbil tenkrát Andre Agassi, jak hrál, takže trošku po něm jsem to měl. Jo, a samozřejmě tady to mě bavilo, no. Ale nechtěl jsem jakoby nějak provokovat lidi. Ale trošku si provokoval. Malinko. Byl jsi považován i za takového velkého playboye díky těm záclonkám a ještěrkám a naušnicím a tak, takže nouzi o faninky si asi neměl v tu dobu. Tak já myslím, že žádný sportovci nemají nouzi o faninky. Takže potvrzuješ to, že ano. Nabídky se jenom hrnuly. Neřekl bych hrnuly, ale něco přišlo. Nebyla nouze úplně. Jako nebyla nouze.